jsem žirafa, tohle je hro. Yes. Tak co, uvedem to už, no, tak jo, že jo, šlo by to. Tak jo, všichni, my vás vítáme u prvního dílu našeho takového, já nechci říkat pořad, protože to zní strašně nevědně. To série, série, to zní playlist. Playlist, bitch. A budou to takový vzpomínkový hry, na kterými máme vzpomínky z dětství, takový ty nostalgický hovna. A budou tam vlastně všechny hry, na které si nějakým způsobem pamatujeme, jako by máme k tomu nějakou vtipnou historiku. Třeba hry, který se Petr posral, pochcel. To zrovna posral medálu dvojky. No právě. Či posral, ale taky se to počítá. Time to Kill vyšel v roce 98 na PlayStation 1 a řadí se vlastně spíš mezi spin-offy. Duke je postavený na stripterkách a BDS hláškách. Nicméně Time to Kill, co jsem se dočítal, má hromadu easter eggů, hodný zlý ošklivý Tomb Raider. A je právě super to si zahrát tu hru, jako když jsi pak starší a už to všechno chápeš. Play that shit! Looks like it's time to kill. My home away from home. Má to auto-aim? Tam byly ty úkroky. Tam máš tam úkroky do stran. Že se skáčeš. Ferečkem skáčeš. Tak seš píča. Jej, střílej. Dám zbraň. Kolečkem mi vytáhneš. Tady ta hra má automém a Petr s tím má velký problém. Než píču. I'm God's gift to women. No píči, vidíš to, vole, tady skáču a pak mě to rozjebe prasák, vole. No, tak seš idiot. Křížek. Se 17 HPčko, all right. Píču, jak tam vylezu? Tak tamhle jsou schody přímo před tebou, musíš obejít tady tu stripterku. Nestřílej do ní, jo, jako za každou mrtvou stripterku 4 prasata. Wow, sekretary. Wow! Combat shotgun. Právě se měnili. Selector. Mighty boots, ty vole. No, blue, blue, blue. Prostě úžasná záležitost, ty vole. Skanky outfit. Atomic health, motherfucker. Go get some. Ale tady mi přijde, že něco je ještě. Ne. Ne, health, vole. No jo, tyr, rozdrakuj, jak super, dobrý. Lock and load. Some way security key. Ale my ještě nejdem do metra. To asi nezabiješ, kámo. Oh, to ani nevím, ty vole. Počkej, fuck no. No. Two continues remaining. Drž hubu. To je tu hlavu, když letu, prosím. Tak neměř, ty vole, dej to auto jen. Chtěl jsem mu jebat tu držku. Já vím, ty bys mu nejradši zarazil karambit do prdele. Karambit ne. Nicméně. Teď se mám rozstřelit tu piču tady, teda tu slečnu slečnu. Podívej se na tu stripterku pořádně. Ten sixpack, ty vole, tam udělanej normálně. Vidíš to? Prostředí šlo zničit. V tom 3Dčku si pamatuju, ty vole. Víš to, vole. Wow. Příběh de facto úplně primitivní, protože Duke bude muset warpovat časem, aby zlikvidoval takový krystaly, aby zachránil prostě děvky. Shut your hole. Držel jsem kříž. Člověk ji dostane, zase můžeš. Oh man, bitch! Nah, give me that. A má ten tvůj oblíbenec. Čurák jeden. Tady na tebe čeká. Oh, taková domina. Turn out the lights and I'll show you the meaning of pain. Trrr, kočka naše. Portable medkit. Domina má tady takhle dobrý. Dobrý den, pan prase. Tlustá suně. Máš klíček. Mám klíček, rozjebu to tady v metru. Nejezdí tam metru, vole. Ještě ne. Není tady proud, proto nejezdí. Time to get things moving. Můžeš si to vzít za ty kolu, ne? Jo, vezmeš si kulu a ona ti přidá jedno HPčko. Tak si ji vem. I prefer a good cigar and a bad woman. Ti ubírá HPčka.
Počkej, tak to ne. No jako v který zde jsou tady ty automaty, jako vím, že jako byly třeba na nějaký životy, ale jednorázový, že jo? Tady se fakt můžeš docpat normálně do plná, ale to... Ale prostě je to takový, že jsi jak čurá, když tam stojíš tak dlouho. Vlastně no. All aboard! Ha! To byla ale mrda. What? No money! Zabij nejdřív tu piču pustou. Neštěrkáři, vole! Nasrady, štěrkáš, kámo, tak to nechceš zažít. Ty vás se tady vždycky ztrácat, což kartu, ne, vole. Myslíš? Jsi jo, ty vole. Kartu! Hero! Transport room ID. Překvapení, vole! A mně se je příliš papečku. A život, díky bohu. Nebo půjdeš k automatu zase mačkat. Ne, prosím, to už ne. Wow! To si děláš prdele. Ne, prostě až k tomu. To stačí s vašemu kříže, kova. Já prostě furt skáču, ty vole. Interesting crystal. Kamera, vole. Tak teď počkáme, až na to zamíří po hodince. Už skoro. A proč ti ničím, když je to moje kamera, vole? To prostě debil. Došel špič. Prasátko? Vole, ujebávači, jaký prasátko? To je furt tady štěrka, ty vole, skoro. Já říkám prasátko teď. No, tak ty jsi debil, vole. Já úplně věřím, že zatím bylo hodně práce. Ty vole, tohle muselo být úplně uchylný, až ty vole to dělat. Asi takhle nevypadá každý metro americký, vole, dobře, ale... No, ale já jsem se nedávno díval. No, co? Na kvalitní Bčkový film, ne? Tam to metro bylo komplexní. Jako třeba, myslím tím, horor metro. Jako vysvětli mi, proč by tohle bylo metru. Proč pičo? What the fuck, na co to střílim? Já se chci schovat. Máš pipe bomb, ne? No dobrý, super. Magic hands. Hammer time. Jako je to trošku, než si zvykneš na to ovládání, jsem chtěl říct, co mačkat. Ale jako, jakmile má toto v ruce, tak už se to paří jedna báseň. Jedna klobáseň? Jedna klobáska do pusy. Vydej tu zbraň. Ty píčo, a seš v kundě. A seš v kundě. Checkpoint, tak se skáče. Jo. To je jedno, to je jedno, vole. Jako kam tady mám vyskočit do píči? Tamhle. To mi si vyskočil. Já nevím kam, vole, mě se neptej. Jsi idiot. No jako ten level design je docela zvláštní. Ne! Co se spojí do krupu? Jo, přesně tam stál. To nestačilo, ty kůň. Ne, jakoby ta hratelnost tady těch PS jedničkových her je prostě fakt, ty vole. Tak jako na současnost, ty vole, je to úplně geniální prostě. Tak jsem jako v píči prostě tady. Nej se, devola, normálně se přitáhla cliffhanger, vole. Mačkej, vole. Night Vision Googles. Já jsem píči. Nicméně pokud máte nějaký nápad, nebo máte nějakou hru, která vás takhle s nějakým způsobem zabavila, pobavila, nebo něco takového, tak to napište do komentářů. Co to je medkit, vole? No. Já mám medkit v inventáři, vole. No, ten jsem sebral, ale já. Feel good. Ne ty, já. Podívej, úplně jak hodnou ty bry, když vidím ještě větší píču. Ale teď to vypadá víc jako metal. Say it! I like it more. Hele, tamhle něco je, něco tam bliká, nějaká mesta. Hele, ta pičona. Atomic Health. No je tam. To ale dřív ve hrách bylo, víš, Peťo. Co to je? To je prase. Ježišmarja. Svítím oči, vytáhni tu buchačku a vyskoč, jenom já odprasný. Jumpshot, ty vole, jumpshot, vezmu si tu ty mrtky po vás, dej mi to. A čuval ty náboje, ty fakt vypadá jak z Lary. To je taky takhle, jo, nějaký jo, krabice. Jo, aha, už jsem asi na co zemřel. Už víš, proč máš Night Vision Googles, jo? Připomíná mi to vědkou, vole, tunely. Ne. Jak jsi střílel. Ne. Ty tunely, ty vole. Já jsem to hrál hodinu. Prostě wow, jsi to posral, ty vole, ale to je old school jak svině, ty vole, prostě tohle. Za
Zatím jdeš dobře, Peťo, si. Bomba, ty vole. Ty vole, kam jsem to hodil? I don't know. Smáčí to. Zabrou do piče! Hoď to! Ty vole, normálně parkou. Proč on to tam hlídal, vole? Zmrdě všude. A sváz. Mám trošku problém, že vůbec nevím, kde jsem. To neřeš. V Ďukově, vole. I'll blow you a new hole. Tady vpravo. Počkej, ale víš, kde jsem. No, na začátku, já vím. Já jsem šel tudy totiž. Ty pičo, už jsem myslel, že to nebude. To brutální animace, ty vole, konci šáhne prostě na ten zátylek, ty vole, vytáhne no, kůka. Wonder what makes this thing tick. Here goes nothing. Chybí modrý. Teď je ten mocný kop, ty vole. Wow. Jsem čekal, že tam někdo bude. No byl, no. Byl jsem dobře, že mu to uprcalo ve držku. Levo, je, ty levo. Ty vole, nenechte Downy hrát, prosím vás, videohry, ty vole, protože to je o nervy, vole, vám pak praskne céva, vole, bude to tak. Leroy Jenkins, vole. Ty vole, medky tam, vole, nechaj se budu. Je to kropík pod tou vodou! Je to někdo vykop? Tady jsi přišel. Nějaký čurák už tam vykop dveře, vole. Tam jdeš, tam jsi přišel. Otoč závěrem. Otoč tím závěrem. Otoč. Mě to nevidí. Ještě ne, vole. Ty vole, to... Hele, on se vlastně uměl vyklánět, ty... Tak jsou někde na kolik nábojů, jo. Wow. Dobrý, to stačí, vole, nepřeháním. Asi jo. Looks like low tide. Dostřel to. Ty vole. Jsem hrál, ne, vole. Jenomže ty si furt nenašel ten poslední krystal, ty vole. Tak teoreticky tady teď by mohl být někde nějaký les, jako, který by si mohl proplavat, ale nejsem si úplně vědomý. Jo, jasně, tam mám. Ale plavej, nebo se utopíš. Ty vole, do píči. Chcete let's play, nebo ne? To ti jdu rád, co? Čína. Ujebe ho! Jebe! Píču, nepamatuji si druhý, myslím už. Taš píču, skákej. Řekni, co myslíš, že tam bude. Divoký západ. Tam myslím, že byla pozdější. There's a new sheriff. Čuráku zasrané. A nebo jsem děvka, která čumí na Wikipedii. Okej, to myslím, že na ukázku stačilo, jako já jsem si hezky zazpomínal, ty vole. Zahrál bych i moťák pak na herní. Ale když bude zájem, tak na herním kanálu bude Let's Play celý na Time to Kill. A můžete do komentu napsat takovou starou hru, nějakou super, co jste dřív hráli, jak byste chtěli vidět. Prostě něco, co vám uvízlo v té vaší malý memory card nahořenou. Jo. Takže vlastně my budeme tyhle ty jaký herní sestřídat na ten hlavní. Napište, jestli vám to vadí, nebo jestli vás to baví. Dejte nám nějaký feedback. Napište, co vy jste dřív hráli za hry, co vás bavilo. A vidíme se u dalšího dílu, no. Musím zahrát ještě do kena chviličku, protože mě to kurva bavilo. Ne. Domů.